Ty Míšo, poslouchej mi, máš takový velký uši, poslouchej mě, jasný? Až budu do chatky, tak mě budeš dělat polštářek, ano? No, a tohle natáčíme pro dětičky, jako podobní jako pohádku, viď? Tady máme taky Peginku, no, hodná holčička. No, a já si udělám ještě tohle. Je, to bude něco dívání pro děti. Markita Steliková.